Ahoj, vítám vás u dalšího dílu podcastu Psí psychologie a dneska si budeme povídat s Kubou Beranem. Kubo, ahoj. Ahoj. Budeme si povídat na téma socializace pejsků na ostatní pejsky. A Kubo, ještě než řeknu první otázku, tak tě malinko představím. Jakub Beran, trenér psů a behaviorální analytik, ke kterému si spousta předních trenérů chodí pro konzultace o nejnovějších poznacích vědy. Taky autor kurzů u nás na www.psychologie.cz o socializaci pejsků na ostatní pejsky a teďko nově i vůdce smečky. No a na úvod mě, Kubo, bude zajímat, jak ses vlastně dostal k tomu, že ty pejsky trénuješ a nejenom pejsky. To je takovej možná docela zajímavý příběh. V podstatě já jsem se před 10 lety rozhodnul, že bych si měl pořídit psa, že by mi to prostě v mnoha ohledech mohlo prospět. A ono to možná všichni posluchači nevědí. Já vlastně trpím postižením pohybového aparátu, to znamená, já mám dětskou mozkovou obrnu, takže kromě toho, že jako trochu špatně chodím, tak mám zároveň i poruchu rovnováhy. No a ono se ukázalo, že tohle jako by tu moji trenérskou kariéru poměrně hodně sformovalo. Totiž já jsem si pořídil většího pejska, já jsem si pořídil flatcoated retrievera, který má zhruba nějakých 25 kilo a teď, protože jsem věděl, že já bych s ním mohl fungovat, tak mě ten pes musí poslouchat, tak jsem se s ním přihlásil na cvičák do štěněčí školičky. No a on to byl takový ten tradiční cvičák tenkrát před těma 10 lety, to znamená prostě sedni, zatlačím na zadek, lehni, zatlačím na kohoutek, k noze, škubnu vodítkem. A já jsem v té době v podstatě samozřejmě vůbec nepřemýšlel nad tím, jestli jakoby to jde dělat jinak, to jsem tenkrát bral jako, že je to univerzální pravda, že takhle se jako psi cvičí. No ale ono to moc nefungovalo, protože já když vlastně, jak jsem říkal, mám tu poruchu rovnováhy a já jsem tam měl jako stát s tím 25-kilovým psem a ještě jako škubat vodítkem a tlačit mu na zadek a tlačit mu na kohoutek, tak jsem toho měl jako plný ruce, plný nohy. Říkal jsem si, že takhle to asi úplně nepůjde, anebo nešlo by to aspoň nějak jako líp, aby to bylo pro mě jednodušší na koordinaci a jakoby, aby ten trénink byl vlastně příjemnější. Primárně jsem tenkrát přemýšlel příjemnější pro mě jakožto pro trenéra. No a já jsem v podstatě hledal způsob, jestli by se s tím psem nedalo pracovat trochu jakoby víc bezdotykově a nechat to trochu víc na něm. A já jsem se vlastně celkem záhy dostal ke knížce od Karen Pryor Svého psa nestřílejte, což už je dneska v podstatě asi taková bible pozitivních trenérů. A protože jsem objevil tady tu knížku a tam jsem v podstatě objevil přesně to, co jsem hledal, kdy ten způsob práce, který si právě vyvinul z tréninku delfínů, kosatek, mořských savců a divokých zvířat, do kterých úplně nejde snadno jako takhle hrabat. A v podstatě se pracuje primárně s pomocí klikru, s pomocí targetu a v podstatě na tom principu, že jakoby to úsilí a ta zodpovědnost za provedení toho cviku se přesouvá z trenéra na to zvíře samotný. A jedná se v podstatě o ten princip, který Franta Šusta přirovnává k tomu, kdy jakoby ten klasický trénink, který je teda vedený metodou negativního posílení, to znamená zatlačím, uvolním, to je jakoby velitel na vojenském cvičišti, který tam prostě křičí levo v bok, vpravo v bok, podobně. A pozitivní trénink je v podstatě způsob tréninku, kdy ten trenér tam má roli trenéra, který trénuje toho vrcholového sportovce, kdy v podstatě ten sportovec má ten cíl dostat se někam na tu olympiádu a ten trenér je pro něj jenom prostředek, jak toho cíle dosáhnout. Jo. Když bys měl zmínit nějaký další lidi, kurzy, semináře, který tebe jako hodně ovlivnili, a tak už jsi zmiňoval Karen Pryor, tak co to bylo dál v těch začátcích? Určitě František Šusta, to je osobnost, od které jsem se v podstatě naučil asi nejvíc. Potom prostřednictvím Franty jsem se seznámil s Gabby Harris
A vlastně poměrně brzo jsem se dostal ke Kenovi Ramirezovi, což je asi úplně nejvýraznější, nebo minimálně jedna z těch úplně největších osobností pozitivního tréninku zvířat obecně. On napsal takovou hrozně tlustou bichli z roku 1999, která se teda jmenuje Animal Training, takže tu jsem si pořídil a tu jsem si jakoby přečetl, ale já jsem se s Kenem seznámil osobně v roce 2015, kdy měl v Praze seminář. A tam na tom semináři se stala taková věc, že tam byla tlumočnice, která jakoby uměla perfektně anglicky, potíž byla ovšem v tom, že ona nebyla trenérka. Takže ona se nebyla úplně schopná srovnat vlastně s tou odbornou terminologií toho našeho oboru. No a o přestávce za mnou teda přišla paní organizátorka ještě s Frantoušustou, jestli bych jako nebyl tak vhodný a ten překlad bych si nevzal. No tam byla výhoda, že já jsem v podstatě nebyl vůbec nervózní, protože já jsem neměl co ztratit v tu chvíli. Já jsem tam byl jako účastník, takže já jsem jako mohl jenom získat. Oni tam prostě přišli a prosím tě, Kubo, zachraň nás a vem si to. Já říkám, dobře, tak já bych to teda zkusil. No a odpřekládal jsem ten dvoudenní seminář, který byl tenkrát teda obrovský úspěch. Ken mi tam podepsal knížku a tam jsme se vlastně seznámili osobně. Jo, skvělý. To je docela dobrý zážitek. To mi přijde super. Ty mimo pejsků teda pracuješ i s jinýma zvířatama. S kterýma nejvíc? V podstatě asi nejčastěji si mě na konzultace zvou majitelé papoušků, když řeší jakoby nějaký problém s papouškem. K tomu jsem se shodou okolností taky dostal tak, že jsem překládal seminář Michaela Sazina, což většina lidí ho zná pod uměleckým jménem Parrot Wizard. A to je takový slavný trenér papoušků z New Yorku, který už měl tady v Čechách dvakrát semináře. Já jsem ten seminář vždycky překládal. Takže jak se stát super trenérem, prostě naučit se skvěle anglicky a vždycky se vyskytnout na semináři, abys to mohl přeložit, když jako bude nouze. Někde se jako tak jednou vylíhneš, jo, kde jako to začne, kde jako to hoří a pak už tě ty ostatní začnou oslovovat, jestli bys jim to neodpřekládal, protože jako se to tenkrát povedlo. Super. V čem ti přijde, že se trénink třeba konkrétně papoušků nejvíc liší od tréninku pejsků? Já se chci vyhnout tomu, abych tady vyloženě citoval Frantušustu a tu jeho knížku Neznám druhé takové zvíře, jako je pes. To je docela výstižný ten název, no. Jasně. Kde on jako tu problematiku velmi hezky vysvětluje. To znamená, já bych ji určitě všem, který tady ta otázka zajímá, podrobnějc vřele doporučil. Nicméně, kdybych se to měl nějak teda pokusit shrnout, tak jde o to, že ten pes je domestikovaný zvíře. To znamená, ten pes má nějakou 10 000 let starou historii spolupráce s člověkem a my jsme po celou tuhle dobu vybírali jedince, který se prostě nám budou chtít přizpůsobit, který na nás budou navázaný, který budou akceptovat náš názor a nebudou se ptát, proč to tak chceme, prostě jo, tak chceme, tak je to správně. A lecos nám odpustěj a prostě i když jim provedeme něco, co je z pohledu toho zvířete nespravedlivý, tak to není tak, že by se nás hned pokoušeli zabít nebo se od nás pokoušeli zdrhnout, přestože fyzicky by na to aspoň některý plemena bez problémů měli. Tohle je jakoby jedna úroveň věci, kde vidím ten rozdíl. A druhý velký rozdíl ale vidím v tom, že kromě toho, že papoušek je teda divoký zvíře, takže tam všechny tyhle bonusy k dispozici nemáme. On je tam rozdíl v tom, že pes je dravec a papoušek je primárně kořist. To znamená, ten papoušek se v podstatě jakoby mnohem víc bojí a je pro něj mnohem víc důležitý, aby se při tom tréninku cítil bezpečně. Ten pes ten na tohle zdaleka tak moc citlivý není. To znamená, jak právě říkala Michael na jednom jeho semináři, když budete trénovat
Žaka, protože Žakové ty jsou známí tím, že jsou extra bázliví, tak vy ho sice jako za hodinu naučíte, aby vzal míček a hodil ho do koše, ale měsíc ho budete učit to, aby se toho míčku a toho koše přestal bát. Takže tady bych asi viděl za sebe ty největší rozdíly, ale jich samozřejmě víc. Pojďme na tu socializaci. Co je za tebe to úplně nejdůležitější pravidlo ohledně socializace, myslím, pejsků na ostatní pejsky, protože socializace obecná bude ještě daleko větší téma. Ale kdybych měl říct to úplně nejdůležitější. Já bych řekl, že úplně nejdůležitější je, že kvalita je důležitější než kvantita. A tohle si myslím, že obzvlášť platí opravdu v městském provozu, kde se prostě nepředpokládá, že ty psi spolu budou mít příležitost mluvit a že spolu budou umět vycházet. Většina těch kontaktů tam probíhá na vodítku a potkáváme tam taky velmi různý plemena, z nichž některý, teď mluvím třeba o některých bůlplemenech, jsou vyloženě šlechtěný na to, aby toho druhého psa šli rovnou zabít. Aha. Proto si myslím, že v tomhle prostředí a zvlášť v případě, že máme domácnost jenom s jedním pejskem, tak že ten proces je potřeba striktně řídit a nenechat toho psa, aby se učil sám přirozeně z prostředí, protože tam je velmi pravděpodobný, že se naučí něco, s čím pak budeme mít spoustu práce, aby jsme to odbourávali, ale v podstatě to prostředí a celý ten proces přizpůsobí tomu, aby se ten pejsek opravdu naučil to, co my chceme. Já se ještě teda trochu vrátím tadyhle k části té odpovědi, kde jsi mluvil o bůlplemenech a k čemu jsou předurčený. Vysvětli to ještě jednou, možná tohle, o čem jsi mluvil, že bůlplemeno může být předurčený k tomu, aby šlo druhýho psa roztrhat. Možná jenom, aby jsme zase zmínili, že to není typický bůlplemeno, který ho úplně člověk potká v parku, takže ti nechce úplně roztrhat tvýho psa, ale pořád tam má nějakou možná trochu větší predispozici, jak to s tím je. Takhle, já nejsem úplně odborník na bůlplemena. Takže to moje vysvětlení, myslím, že nejsem ta nejerudovanější osoba, která by měla jít tady do detailů. Ale v podstatě já jsem tím myslel hlavně pitbuly a myslel jsem tím třeba staffordshireský bullteriéry, což jsou plemena, které se původně používaly vyloženě pro psí zápasy. To znamená, tyhle psy jsou v podstatě po celou jejich historii až do možná posledních několik desítek let, kdy se to trochu změkčilo a stávají se z nich víc společenský plemena. Nicméně celou tu dobu předtím ty psy byly šlechtěný na to, aby prostě šli zápasit a když vidějí jinýho psa, tak aby šli do boje. Ale na druhou stranu, a to je zrovna u stavbulu a u pitbulu důležitý říct, tyhle plemena byly vždycky šlechtěný na spolehlivost vůči lidem. Protože o co se jednalo? Zaprvé se jednalo o to, aby v případě, že se ty psi porvou někde v té aréně, tak mezi ně byl schopný v nějaký situaci vstoupit ten rozhodčí a odešel z toho s oběma rukama. Za druhý, ale hlavně u stavbulu šlo o to, že tady ty psí zápasy, a to byla vlastně zábava jakoby dělníků a zábava té chudší vrstvy primárně, a kdy teda ten pes s nima žil s celou tou rodinou lidskou v nějakým jakoby velmi malým domě nebo prostě v nějakým takovým malým stavení a on tam s ním musel fungovat a nesměl proti ním projevit agresivitu. Takže takhle v podstatě tím, že jde o dva zcela odlišný jevy. To znamená, agrese na psi s agresí na lidi v podstatě nijak nesouvisí z genetického pohledu minimálně. Tak v podstatě tím se vyšlechtili plemena, který jakoby od člověka na sobě nechají doslova dříví štípat, ale do druhého psa v podstatě hned půjdou. Nicméně, jak už jsem zmínil, ono i tyhle chovy tím, že psí zápasy jsou ve většině světa ilegální a že málo kdo si dneska pořídí pitbula nebo stavbulíka tady u nás, tak ho primárně asi nebude chtít na psí zápasy, tak jako by se tohle změkčilo a ty plemena jsou jako i mnohem víc společenský, takže tam už se na tohle cíleně nešlechtí, ale pořád to tam v nějaký podobě může zůstat a je potřeba s tím počítat. Jo.
Prostě vždycky ta socializace na pejsky, takovýhleho pejska, bude asi o malinko složitější než nějakého jako hypersociálního retrievera nebo nějakého největšího psomila. No. Ano, to je velmi pravděpodobný. Zároveň je potřeba tohle brát v úvahu a prostě nepustit toho psa na volno ke druhému pitovi nebo ke druhému stambulovi, minimálně dokud se jako nezeptám toho majitele, jestli je ten pes v pohodě a jestli to tomu majiteli nevadí. Což bychom ale měli udělat v každém případě, nejenom když jde o jedno z těchto plemen. Jo. Co takový ty parkový pravidla, tak tomu teda říkám já, takový to jiný nechte, ať si zvyknou, oni potřebují zažít jako všechno. Co na tohle říkáš? Mně se tahle myšlenka velmi nelíbí a já jsem tím známý, já jsem to zmiňoval i v tom kurzu. Totiž představ si situaci, že ty teda podle tohohle pravidla pustíš toho svého pejska s velkým černým psem, oni se spolu nějakým způsobem poškorpějí a on ho jakoby napadne a ten pes z toho má jako špatný zážitek. Tak jakoby v pohodě, kdyby ty zvířata žili někde jakoby v divočině, což je přirozený prostředí pro vlky, rozhodně to není přirozený prostředí pro psy, ale to nechme stranou, tak by se to jakž takž dalo. Jenomže ten pes tím, že získá tady tu zkušenost, tak když s ním potom půjdu po městě, budu ho mít na vodítku a potkáme psa, který mu toho druhýho připomene, ať už je tím, že je velký, nebo tím, že je černý, nebo tím, že je obojí, on se tu situaci velmi pravděpodobně bude snažit dopředu nějakým způsobem řešit a může mít tendenci jakoby na toho psa vyjet, na něj vrčet, na něj štěkat. A v podstatě je tady tendence k tomu, že takhle vznikne celá řada chování, který my jako lidi považujeme nežádoucí a jsou vysoce nepraktický pro to soužití se psem ve městě. Co říkáš na psí parky? To s tím docela souvisí, tak s tím, že těch kontaktů je tam spousta. Spousta lidí chodí toho pejska socializovat vlastně tam, nebo považují to za tu nejlepší možnost, tak jak na to máš názor ty? Já bych si tady zase mohl trochu přihrát polívčičku. My jsme s kolegou Robertem Zlochou napsali článek pro magazín Ekanis, který se právě problematikou psích parků a všema těma jevama, který s nima souvisejí, poměrně podrobně zabývá. Co já si o psích parcích myslím, je, že já si myslím, že jsou super, ale musí se to dělat s rozumem. Mm-hmm. To znamená, jako ten psí park je dobrý sluha, ale špatný pán. A pokud já opravdu udělám to, že prostě každý den místo na procházku půjdu do psího parku, kde toho svého psa pustím, aby se vylítal s těma ostatníma, toho psa si nevšímám a jdu se socializovat s vlastním druhem, to znamená s ostatníma lidma, který tam takhle venčí. Já si zase téměř jistě v tomhle případě si zadělám na celou řadu problémů a ty nemusí souviset jenom s tím, že se tam ten pes naučí být agresivní na ostatní psy. A to může klidně souviset s tím, čemu já říkám u psů efekt vymíčkovaného mozku a v případě psích parků teda jde o efekt vyparkovaného mozku. A o co se jedná? Jedná se o to, že jakoby samozřejmě je úplně v pohodě jednou za čas psovi hodit míček. Ale ve chvíli, kdy ten pes nemá jinou zábavu, než já s ním jdu ven, vyjedu s ním autem někam na louku, tam ho pustím a tam mu jako hodinu do zblbnutí házím míček a on mi ho nosí, tak kromě toho, že je to extrémní zátěž na pohybový aparát toho psa, když on za tím míčkem letí tryskem a potom prudce brzdí, tak ale je problém opravdu v tom, že z toho psa se v podstatě stane jistá forma feťáka možná, protože ten adrenalin a ty hormony, které on při tom běhání za tím míčkem vylučuje, ty se v podstatě můžou do jisté míry
podobat těm účinkům těch drog a v podstatě tomu psovi se celý svět smrskne na to, že bude lítat s míčkem. Jakmile já vytáhnu z kapsy míček, ten pes se začne třást, začne po mně skákat, ať mu jako hodím ten míček. Taky jsem už viděl psy, u kterých ta obsa se tím míčkem šla tak daleko, že oni si prostě furt ten míček nosili, nedali ho spusit, tím pádem ten pes je potom celý život ve stresu, což samozřejmě mě zatěžuje jeho srdce, oběhovou soustavu celkově a je tam poměrně velký potenciál na to, že se s tím pejskem rozloučíme dřív, než bychom museli. Ale jak to souvisí s těma psíma parkama? V podstatě jde úplně o to samý. Ten pes tam s těma ostatníma psama lítá tryskem, ta hra je v podstatě velmi podobně adrenalinovaná a velmi podobně zábavná pro toho psa a zase se tam může dostavit tenhle efekt. Takže v podstatě mně se může stát, že jakmile já vezmu vodítko a vejdu na ulici, ten pes mě začne rvát do toho psího parku, až si mě tam teda dotáhne. Tam se vylítá s těma ostatníma psama a potom ještě v době, kdy on je plný tady těch hormonů a tady toho adrenalinu, tak já s ním jdu zpátky, nepotkáme nějakého jiného psa a tady to vůbec nemusí být pes, který má sklony k agresivitě. Ale v podstatě se v něm jakoby nahromadil ten pozitivní stres, který si pak potřebuje nějak odpustit. No a můžu si takhle velmi snadno vyrobit reaktivce. Jakým způsobem teda ten psí park využívat tak, aby se tohle nestalo? Já v podstatě i v tom článku říkám, že skoro nejvíc pro nás ty psí parky můžou udělat ještě předtím, než toho psa pustíme do toho vlastního oploceného prostoru určeného pro hru těch psů. To znamená, já si tam můžu jako krásně nacvičit to, jak se ten můj pes bude chovat v přítomnosti tak silné rušivky, jako jsou ostatní psy, který tam prostě pobíhají a divoce si hrajou, ale tím, že nás odděluje ten plot, tak tam není riziko, že on mi za těma psama zdrhne a tím pádem si jako bude učit něco, co nechci. Ale já tedy můžu krásně podle všech pravidel pozitivního tréninku pracovat se vzdáleností, pracovat se stresem, pracovat s prahama, průběžně to odměňovat a naučit toho pejska za prvé třeba jakoby už jenom být v klidu a třeba si odpočinout, když ty ostatní psi běhají v tom oploceném prostoru. Za druhýho můžu naučit, že prostě si tady má sednout a zůstat sedět, dokud já neotevřu branku, neskontroluji prostor a teprve na povel ho tam potom pustím a spoustu dalších užitečných věcí, protože ty psi v té divoké hře jsou jedna z nejsilnějších rušivek a tady se to dá zařídit tak, že oni opravdu, že to opravdu všechno pracuje pro mě. Jo. Přemýšlím nad, jak bychom to mohli říct hodně konkrétně. To znamená, i když tohle bylo konkrétní, tak když má někdo pejska, že přijede autem, zastaví 500 metrů od psího parku, nebo 100 metrů od psího parku, a pes vyjde z auta a začíná už jako tahat na vodítku a je vidět, že ten psí park už je pro něj jako extrémně velká rušivka. Co v tu chvilku teda dělat? Kdyby se mi stalo tohle, tak na nějakou dobu bych ten psí park vynechal a prostě bych tam venčit nechodil. Když bych potom po nějaký době k tomu psímu parku šel, opravdu bych párkrát udělal jenom to, že bych prostě zůstal v nějaký vzdálenosti, tam bych tomu psovi dal třeba pár jednoduchých povelů, který bych odměnil a předhodil bych mu tam třeba kong nebo jinou plnící hračku, kterou si tam ten pes může v klidu vyžvejkat a odešel bych pryč, aniž bych ho vůbec tady do té oplocené části toho parku pustil. A tohle bych se v podstatě snažil dělat jakoby vždycky, že třeba čtyřikrát bych šel kolem toho parku a z toho jednou bych ho do té oplocené oblasti pustil s tím, že primárně bych se snažil ho nepouštět mezi skupinu psů, ale počkal bych si, až tam bude jenom jeden pes, já se dohodnu s majitelem a v podstatě ta hra jako nebude zbytečně dlouhá, utná, jak jsme si říkali v tom kurzu o socializaci, to znamená nechám ho tam, aby si spolu pohráli, pak si ho vezmu a spolu odejdeme. Jo. Takhle nějak bych zhruba postupoval. Podle čeho by si určil tu vzdálenost od toho psího parku, ve který se má člověk zastavit s tím pejskem?
Na to je potřeba už umět toho svýho psa trochu číst. V podstatě jde o to, aby on o těch ostatních psech věděl, ale ještě nebyl v takové blízkosti, kdy už se není schopný soustředit na nic jiného. A možná bych šel ještě jakoby o krok dál, ale snažil bych se najít vzdálenost, kdy ten pes prostě je uvolněný, kdy na něm nevidím žádnou, svalovou tenzi nebo jakýkoliv jiný náznaky stresu a přílišního zaměření na to, co se tam děje, a tady tu vzdálenost potom velmi postupně zkracoval podle toho, jak se daří, jo. A taky podle toho, co se děje v tom samotném oploceném prostoru. Jo. Takže když už ten pes není schopný si ani vzít pamlsek nebo mi zareagovat na oslovení jménem, tak víme, že jsme tak to už hodně za tím Prahem. To už jsme to dost přešvihli. Jo, jo, super. A když se takhle už nějak blížíš k tomu parku, tak co je pro tebe to nejdůležitější kritérium, aby si řekl, jestli do toho parku teda chceš nebo ne? Je to ten počet těch pejsků? Vždycky budeš vyhledávat ty situace, kde jich je míň? Může to být počet těch psů, může to být velikost těch psů, zvlášť za předpokladu, kdybych měl čivavu. Tak i když jako ten park bude plný zlatých retrieverů, který jako jsou všemilující, pořád to jsou velký psy, který i když ty čivavě nebudou chtít ublížit, tak tím, jak jsou velký, oni můžou třeba přišlápnout nebo se může stát něco takového. Správně socializovaný pes tohle samozřejmě zvládne, tam potom není problém. Ale to mi nikdy samozřejmě nevíme, když vidíme jenom toho psa. Mm-hmm. To znamená, je to určitě počet těch psů, je to velikost těch psů. V podstatě asi bych se podíval i na to, jakým dojmem na mě působí ty majitele, jo, a to, jak jo, s těma pejskama interagujou, ale každopádně vždycky předtím, než tam toho psa pustím, tak se samozřejmě těch lidí, kteří tam jsou, zeptám, jestli je to v pohodě a jestli prostě můžu. Ať už kvůli tomu, že je tam, jestli existuje riziko, že by mi mohl toho mýho pejska napadnout, anebo jestli právě ten druhý pejsek třeba potřebuje prostor a je třeba schopný si hrát jenom s tím jedním psem, který je jakoby jediný jeho kamarád a ostatní psi příliš nemusí. Hmm. Ještě se vrátím k tomu, ty už to zmiňoval, ten vstup do toho parku, jestli to dá taky hrozně hezky natrénovat, aby ten pejsek jako procházel tu brankou buď to s tebou, nebo po tobě, nebo zkrátka na nějaký povel a nevřítil se tam úplně jako blázen. A ono by to asi nebylo zase tak těžký ani na vysvětlení. Můžeme to ten princip aspoň trochu jako nadhodit? Já si v podstatě myslím, že začínáme úplně stejně, jako když jdeme ven doma, tak úplně nechceme to, že když ho vezmeme za dveře, aby nám ten pes tryskem vyletěl ven. To znamená v podstatě toho psa jako postupně učíme. A je dobrý si to napřed natrénovat třeba jako doma u dveřích, než u tak silný rušivky, jako je ten psí park, že prostě já přijdu že já můžu dát třeba na tomu pejskovi povel, aby si sednul a počkal. Můžu jít ke dveřím, dotknu se kliky, hned můžu toho pejska odměnit za to, že ještě sedí. Pak za tu kliku jako můžu vzít a ty dveře trošku pootevřít a odměnit ho, zase ty dveře zavřít. Když vidím, že ten pes je v pohodě, že jako sedí a že nesedí stylem, že je jako na drátkách, že se vyloženě přemáhá, tak můžu postupně pokračovat, takže opravdu ty dveře otevřu a nechám je nějakou dobu otevřený, než mu prostě dám ten uvolňovací povel a my spolu teda odejdeme. Mm-hmm. Super, super. Psí parky jsme teda probrali poměrně hodně, ale myslím, že to je moc důležitý téma. Pokud by posluchače zajímaly i další jako otázky ohledně socializace, nejenom kolem psího parku, kolem kterého jsme se hodně ochomítali, tak moc doporučuji opravdu kurz s Kubou Alchymie socializace psů na ostatní pejsky, který je fakt nadupaný těma myšlenkama a informacema, které v něm jsou. Tak Kubo, moc děkuju, myslím, že to bylo super, díky moc. A díky taky. Ještě zmíním jednu důležitou věc, a to je, abyste psychologii.cz sledovali na Facebooku, na Instagramu, na YouTube, a ještě jednou klidně znova doporučím kurz s Kubou, ať už socializaci, anebo i kurz vůdce smečky, protože myslím, že poslouchat chvilku Kubu je skvělý. Tak moc děkuju, mějte se krásně, ahoj. Čau.